Strana 51, cvičení 2, přečteme si zadání, vypočítejte. Co mám počítat? Jednu sedminu ze 42. To znamená, jak si to představím, jako třeba bomboněru, která má 42 bombónů, je rozdělená na sedm částí a já jednu z těch sedmi částí, jednu sedminu, Třeba někomu dám, kolik bombónů jsem dal. Takže jedna sedmina ze 42. To znamená, já těch 42 bombónů musím rozdělit na 7 částí, a ta jedna, to je ten výsledek. Takže 42 děleno 7 rovná se 6. Takže jedna sedmina ze 42 je 6. Jedna šestina ze 42. Takže dělíme takhle. 42 děleno 6 rovná se 7. 1 pětina ze 30 dělíme 30 děleno 5 rovná se 6. Takže 1 pětina ze 30 je 6. 1 šestina ze 30 je. Viděli jste takhle? 5. Kolik je 1 devítina z 54? Dělíte a je to. Mhm. Kolik je jedna šestina z 54? Dělíte a je to. 9. Tak, na chviličku přerušte video a dopočítejte tenhle zbytek. Já za chvíli ukážu řešení. Tak, tohle bylo lehké. Takže ukazují řešení, kontrolují to předešlé a tady 40 děleno 8 rovná se 5, jedna desetina ze 40, 40 děleno 10 rovná se 4, 1 čtvrtina z 24, 24 děleno 4 rovná se 6 a 1 třetina z 27 rovná se 9, protože 27 děleno 3 rovná se 9. Fajn, takže já si myslím, že jste se zdokonalili při, ve výpočtu jedné části z celku.